Vítám vás v našem sebeprostoru. Na začátku měsíce jsem vám v bylinkové inspiraci povídala o úžasném působení hlouhu na naše srdce a nervový systém. Možná si pamatujete, že jsem zmiňovala i středověký recept od Hildegardy z Bingenu. A protože s ním mám výborné zkušenosti, ráda bych vám ho připomněla v následujícím videu. Já jsem si našla jeden krásný, ještě nerozkvetlý halohový keřík a ty poupátka a ta kvítka si nazbírám a ukážu vám, jak se dělá jeden středověký lektvar. Tak a já jsem si do třecí misky připravila otrhaná poupátka a kvítka. Teď je rozetřu paličkou. A když už jsou takto potřená, krásně to barví, tak tam přidám med. Tak mám tam přilitý včelí med. No a teď budu dlouze třít, až to všechno rozetřu a změní to konzistenci. A takto připravený lektvar si dejte do skleničky, uložte do ledničky a užívá se na sklidnění nervů a na sklidnění vysokého tlaku. Užívá se 1 rovná malá lžička ráno a 1 večer. Pokud snídáte kaši, tak si tím můžete dosladit kaši, můžete si to namazat na chleba máslem, můžete si to přidat do jogurtu, můžete s tím experimentovat. Protože já většinou vše vyrábím intuitivně, takzvaně od oka, tak pro ty, kteří máte rádi přesné poměry, přidávám recept, který vidíte na obrázku. A už teď vám mohu prozradit, že v červnu si budeme mimo jiné povídat o lípě, o psychosomatických tématech souvisejících s naším tenkým střevem a o tom, jak se v této oblasti podpořit. Takže mějte se krásně, přejeme vám nádherné květnové dny a těšíme se zase 1. června na další příspěvky.